Čím? Dobrý den, vážení přátelé, jmenuji se Aleš Zbořil a vítám vás u vánočního kvízu, super kvízu. Původně tady měla být Eva, onemocněla. Vítám dva soutěžící, Packu, můžete nám říct, jaké máte zálivy? Mým koníčkem je frontend. Co znamená frontend? To druhý od backendu. Zní zajímavě. Vaším soupeřem bude Honzík K. Honzík K. Honzíku, jaké máte vy záliby? Když se bavíte v volném čase? Punč. Myslím, že stačí. A určitě znáte všichni pravidla AZ kvízu. Mírně jsme se inspirovali. Pravidla jsou úplně stejná. Packa je fialovej, proto může začínat. Volí číslo. Cílem je spojit... Kde to je někdo, kdo nezná pravidla. Je někdo, kdo nezná pravidla. To není potřeba znát, člověk vyhraje stejně. Vy zná ty pravidla, to je bezvaný, ty to znát nemusíš. Cílem je spojit tři strany. Tak, a začíná Packa. 11 jako 11? Jak se jmenuje zastaralý, nechvalně známý HTML tag, umožňující vložit na stránku animovaný text? Čas. To je jako na mojo. To není správná odpověď. Honzík K, chcete odpovídat? Marký? Správná odpověď. Volí pan Packa. 10? Jakým CSS zápisem jde vyjádřit nákup stolu v IKEA? Ale dívej se tam. Description, no... Co? CSS, tak tečka DT? Ne, DT je něco. Co? Honzík, to je špatná odpověď. Honzík, a chcete odpovídat? Ne, radši. To display table. Pokračuje Honzík K. 13. V jaké zemi vznikl framework NT? Ale ruta. Čínc. Česká republika? To je správně. Proč je Packa? 14? Co znamená zkrátka SASS? Starší S... To. Starší S... Nevím. Stylesheet S to není, chybí ti tam A. No jasně, já jsem skončil u A, takže. Ví to někdo? Určitě nevím. Kdo to ví? Nic to neznamená. Syntactically awesome stylesheet. Pokračuje Honza. Tak 12. Jaká barva se nachází pod hexakódem 90, 60, 90? Pamela to není. Nějaká šedivá, ne? Ale to šlo. Šedivá nezačíná na TF. Packa, chceš odpovídat? Ne. Tmavě fialová.
Aha. Packa. 9. V jakém roce se konal první sraz frontendistů? Poradím ti, bylo to v Praze. Mm-hmm. V klubu cestovatelů. 2008. Večer na světě. Však jsem tam nebyl. Honzo? Já si tipnu 2013. Martina je předseda. Čeče nevím. 2014. Tak dobře. Tipnul jsem blíž. Packa je. Už si to můžu vyklikat? Jako jde nám to strašně. Tak osmičku. Kdo dokáže napsat program, který umí projít v příkazu if else oběma větvemi současně? Nějaká Nikola? Nemám tušení? Honzo? Jaký humor to bylo? Chuck Norris. Honzo. Já chci náhradní za 12. Ano? Hobby. Lodní počítač z britského seriálu Červený trpaslík se pyšní IQ 8000, což je dle jeho slov rovno IQ 8000 učitelů tělocviku. Je to pravda? Nevím si ty čísla, ale ano. Ne, jeho IQ je 6000. Tak to vyhrál. Yes. Jde Honza. 17. Jak nazýváme v typografii interpunkční znaménko 3 tečky? To začíná na V. Ne? Nevložím. Packa. To je elips? Nevím, jak to. Výpustka. Výpustka. Pokračuje packa. 5. To vyplníme co. Že? 9 druhý. Kdo je autorem citátu Open source je komunismus a nefunguje? Já vím. Já použiju maximálně tát. David Grudl, jak říkal kolega, no. David Grudl je správná odpověď. Honzo. No. Tak 8. CSS Grid má podporu v prohlížeči Chrome od verze 57. Je to pravda? Ne. Martine? Ano. Je to těžký. Já mám ještě 17. 17. Jde ti to. Pokud se prvku z display inline block nastaví CSS vlastnost float na jinou hodnotu než none, změní se hodnota vlastnosti display. Ne. Ano. No. A jo? Můžu opravit. Ano, když na blog, no to je jasně. Co
A to jsem věděl. Honzo, jedeš. Máš šanci, pojď. Ještě chvilku mlč. Moje nevědomost. Tak 23. Jaké aritmetické operace lze provádět v CSS funkci calc? Závorky. No, sčítání, odčítání, násobení, dělení. Správně. Tak druhá otázka, co jste uvolnili, no. Packa. 24? 24. Jak se jmenuje populární český vývojářský blog? Jehož autorem je Martin Michálek. Lupace. Zůru do. Máme. Tak. Tři. Kámo, začali být prdeli. Předtím grudlem, co jsem poradil. Čím se popisuje jev, kterým jste svému nadřízenému schopni odůvodnit, proč vám má v pracovní době povolit pít alkohol? Bullshit. Ne, to není správná odpověď. Packa? Vítěl? Máme spík. Máme křivka. Je vidět, kdo v práci chlastá. Teď někdo jde. Packa jde. Tak, šestku. Šestku. Jak se nazývá layout s hlavičkou na celou šířku, pod kterou je postranní panel vlevo a vpravo, uprostřed obsah a dole patička na celou šířku? Odpověď je anglicky. Ještě jednu otázku. Jak se nazývá layout s hlavičkou na celou šířku, pod kterou je postranní panel vlevo a vpravo, uprostřed obsah, dole patička na celou šířku? Jedno místo? Ne. Jsem rád, že jsem nepřišel. Chci ještě jednou? Jak se nazývá layout? Tak chceš to odpovědět? Ne, nechci. A jaká je odpověď, no? Holy Grail, správně. Honza jde. Mě tyhle si hodně jdou, tak... Který chceš čas? Dej tam dvojku. Jsi měli hrát ten černý. Jo, to je fakt, tak já si vezmu dvojku. Dvojku. Jak se jmenuje nejstarší česká webová stránka? Vypsáme. Zabývající se dokumentací HTML, CSS a JavaScript. Správně. Packa? Čtyřku. Jak se jmenuje extrémně minimalistický programovací jazyk, který vymyslel v roce 1993 švýcarský programátor Urban Miller? Já mě ti pět vteřin navíc, on to pět vrzal. Basic? Brainfuck, kdo to řekl? Skvěle. Brainfuck. Sedm. Tak to vypadá drama. Jak se jmenuje nechvalně známý bezpadkový fond, který se ovšem dobře čte osobám s dyslexií? Přijímal jsem Comic Sans. Správně. Tak na hraní za 6? Hodnotu elementu input získáme v pomocí jQuery funkce text závorka. Je to pravda? Je to pravda? Ano.
Hodnotu získáš funkcí text. Zadávám text, OK. Martina, jsi už odborný na těch query? Já jsem to neviděl ani nepomotil, ale to bych velmi. Wow, nice. Wow. Já bych taky nevěděl. Tak. Tam jste čelpy, ano, ne. Packa jede. Jo, ty jsi to alebo, jasně. Packa jede. Tak trojka. Vidíš, taky zostal zdarbu. Pod. Super dál. Trojka, to byla náhradní, jo? Ha. Superkodéři existují méně než 6 let. Je to pravda? Ano. Kolik? 8. Ty bulín otázky nám fakt dovolí. Takže já radši 16. Packa! Ty dostáváš body. Pohoda ty. No tak 16. 16. Už jsme v tom dramatu, nejsme ještě. To už jo. 16. Co znamená zkrátka BEM? Blok element modifikátor. To zmátla, tam mám odpověď anglicky, já myslel jsem to přijel. Tak kdo jde, Honzík? No, tak 15. Na to je drama. Jak se jmenuje API pro komunikaci mezi okny, které využívá message event? Push message? Push. Ne, byl blízko. Post message API. A ježiš. Tak jdeme dál. Jestli vyhraje Sherry, tak jsem vyhrál já. Packa jde. Tak, náhradní 9. Náhradní 9. No. Twitter byl založen v roce 2006. Je to pravda? Ano. Tím jsem přemýšlel, jsem spočítal. Já nic nepočítal. Já si říkám ano, ne? Ano. Ano! Honza. 10. Jmenuje se nový editor ve WordPressu Zuckerberg? Ne. Mně nestačí. Jak se jmenuje? Dali. Packa. 14. Náhradní. Šéf IT oddělení firmy Rayholm Industries v seriálu IT Crowd se jmenuje Maurice Moss. Je to pravda? Ne. Jo. Ne, špatná odpověď, ano. Počkej. To vedla ta Borka. No. Ne, to až tak, moment, pauza. Šéf IT oddělení firmy Reinhold Industries v seriálu IT Crowd se jmenuje Maurice Moss. Ne, ne. Moss je ten kolega. Moss je ten kudr na práci. Požádal bych státního notáře. Já prosím pole navíc, jako to jsou, to jsou stresy na mě. Řekni si očtyři. On to řekl správně. Tak fialovou.
Já bych to hrozně rád posoudil, já nevím. Ne, není. Dobře. Tak Honzo, jedeš. No tak 15. 15. Byla hra Pac-Man, Pac-Man. Poprvé uvedena v Japonsku 22. května 1982. Můžu hlasovat? Můžeš si vzít nápovědu publika v sále. Že to volíme mu to? Ne, tak ne. Nebo hodně, já vím. To se mi količka nemůže. Ano. Ne. Ano. Kdo je tady starší než 82? Martin? Martin sedí, jo. Ne, byla uvedena v Japonsku 22. května 1980. Takže... Bude bankomat? Bankomat nebude. Vyhrál Packa. Ten od nás získává dárkový poukaz na vzhůru nulu. Tady si dopíšeš jméno, buď svoje nebo někoho jiného, a musíš dát bílou fixu, jo, nějakou. My ho nemáme, proto si to nenapíšu. Gratuluju. Díky. Chtěl bys knížku? Jako vítěz si můžeš vybrat. Já ji předám. Chtěl bys i knížku? Chtěl bych i knížku samozřejmě, ale... ale chtěl jsem říct, že už mám koupenou jako iPad, takže... A ty máš cenu utěchy a ten... Nebo se nebojí. Tak, kdo z vás... To není cenu utěchy. Děkuju vám za účast.